Také v Roudnici nad Labem musí rodiče docházející přes léto do práce řešit, kam s dětmi. Zvláště po pandemických výlukách škol a školek i zájmových kroužků děti potřebují co nejaktivněji trávit volný čas, pokud možno v kolektivu dalších dětí. V Roudnici v tomto směru vycházejí místním vstříc městské školky i spolky, které pracují s dětmi. V Roudnici přes léto fungují školky tak, že je samozřejmě omezený prázdninový provoz, nicméně školky se střídají a vlastně děti si můžou vybrat školku, kam půjdou po dohodě s ředitelkou, takže rodiče mají možnost umístit školkové děti samozřejmě do jiné školky, když ta jejich je zrovna uzavřená. Samozřejmě zájem i o příměstské tábory, které město podporuje tím, že vlastně dává dotace roudnickým spolkům, aby mohli se o děti postarat líp, zajistit jim třeba víc nějakého doprovodného programu podobně. Do příměstských táborů se zapojila většina roudnických spolků, počínaje tenisem, fotbalem, hokejem, krasobruslaři mají příměstský tábor, jachtaři vyučují jachting děti, baseballisti, v podstatě všechny roudnické spolky. Příměstské tábory se sportovní tématikou děti baví, jak nám potvrdili také na kurtech v tenisovém klubu. My jsme hráli prostě dobré hry a hráli jsme tenis a prostě to bylo super. Já jsem se nejvíc naučila backhand a bavilo mě tenis. Jo, pro mě bylo nejhezčí, že jsem si tady našel kamarády a hrál jsem si s nima a naučil jsem se podání. Já jsem se tady naučila spoustu zábavných her, mám tady kamarády a je to tady zábavný. Hráli jsme tenis samozřejmě, plus jsme měli spoustu odpoledních programů, lezli jsme na stěnu, teď budeme mít mini turnaj a tak dále, jo, je to super. A měli jsme taky 3D péro, který byl fakt fajn, takže, no to vlastně, vy vlastně kreslíte a můžete to kreslit jakoby i do výšky a takové věci, takže tak.